Takže vítejte lidi, já jsem Paulí a to je první díl našeho gameplaye ze Rysití Skylines s DLC After Dark. Možná si říkáte, víte, o tom něco trošku víte, tak After Dark má vycházet 24. a dneska je 22. je to z toho důvodu, že vývojáři z Paradox Interactive, což je studio, které vydává tuhletu hru, byli tak ochotní, že mi poskytli tuhletu pre-release verzi naprosto zdarma, za což jim velmi děkuji, a dávají nám možnost, aby jsme si my zahráli tuhletu hru, nebo já, abych si zahrál tuhletu hru o něco dříve a vám ukázal záznam z této hry, zážitek můj, abych vám poskytl. Takže myslím, že si to velmi užijeme, já se velmi těším. Novinky, na ty se podíváme hned, ale každopádně začneme novou hru. Ne, že bychom museli začínat novou hru, stále staré savey by měly fungovat stále, ovšem začneme stejně novou hru, bohužel netuším, na kterých mapách jsme už hráli, ovšem řekl bych, že na tomhle tom jsem v životě nehrál. Takže začneme hrát na této mapě. Bam. Ještě jednou určitě strašně musím poděkovat lidem z Paradoxu, že mi tuhle tu kopii poskytli, opravdu nečekal jsem to, když jsem jim psal, že si by mi mohli poskytnout, opravdu jsem strašně rád, že vám můžu zprostředkovat ten zážitek o dva dny dříve, než tato hra oficiálně vyjde, nebo toto DLC, které si mimochodem budete mu zakoupit 24. září. Takže, jak můžete vidět, máme v podstatě jako normálně opět hru. Tohoto už jsme zvyklí z mého kanálu, ovšem, jak můžete asi vidět takovou první změnu, tak tady taková krásná věcička. Víte, takhle sluníčko. To znamená, že tady máme noc a den. Parádní novinka, což bude ovšem mimo, což bude i když si nezakoupíte DLC, tak dostanete tuhletu změnu, což vám je dobré. Ovšem, tohoto DLCčko obsahuje hlavně věci, které se týkají turismu, tudíž vaši budete moci opravdu dělat hodně věcí s turisty, budete moci dělat první atrakce, budete na nich moci začít pořádně vydělávat. V předchozích verzích turismus nebyl úplně ideálně dořešen, ovšem v této verzi je, nebo v tomto DLC bude turismus kompletně předělán a bude to kompletně úžasné. Takže, z začátku opět jako vždycky začneme něco trošku stavět. Také každopádně budete moci vidět, že kompletně stíny jsou naprosto nádherné s tím, jak máme tady den a noc, tak stíny jsou úplně nádherné v každou denní dobu, v podstatě stíny jiné, což je naprosto úžasné. Opravdu výborná práce, to se musí nechat. Takže, jak to asi uděláme nějak plus minus takhle. Tak. Aha. Paráda. To by byl takový nějaký náš základ našeho města. Hodíme sem také nějaké domy. Okay. Ne, toho to necháme, já už začínám trošku přemýšlet do budoucnosti, jak to tady bude to naše město fungovat. Máme nějaký trošku kopec, možná bychom se mohli podívat nerostní suroviny. Ok, očividně ještě nemůžeme. Dobře, tak zařídíme nějakou elektriku. Potom už se možná budeme moci podívat. Bam, elektrika a bam, voda. Jejda, voda až na druhé straně. Ok, nevadí. Každopádně tahle ta část gameplay je zatím stejná. Ovšem my se brzo dostaneme té zajímavější části, kdy nám přijde noc. A to bude zábava. A konečně vám budu muset ukázat všechny ty novinky, které jsou v této verzi, až se nám tady otevřou všechny ty věci. Což se nám zatím ještě nepovedlo. Ok, každopádně tohoto může začít krásně růst. Můžu na rostní suroviny se podívat? Nemůžu, dobře, nevadí. Takže, hodíme sem nějaké továrny. Proč sakra ne? To se na začátek bude hodit, aby měli lidé kde pracovat. Šup tam s tím. Výborně. Tak, to by mohlo fungovat, ok. Pochopitelně jsme zapomněli na propojení tady naší turbíny. Bam. To by bylo. Takže naše obyvatele, máme 6 obyvatel? Paráda. To se zatím vyplatí. A možná by to chtělo taky nějaké trošku obchodní zóny. Tak jako úplně nepatrně, ale ne tady. Ok, pojďte, budeme to hrát trošku realisticky. Dejme tomu, že obchodní zóny by pravděpodobně nebyly přímo u domu, tudíž hodíme nějaké obchodní zóny trošku sem. A sem ještě hodíme nějaké další obchody. Ta obchody to nejsou, to jsou domy tohleto. Co to kecám? Tak tohle, paráda. Paráda a paráda. Také se nám to město bude krásně rozrůstat. Jo, pochopitelně. To bych nebyl já, abych zase něco nezapomněl. Takže naše fabriky by potřebovaly taky nějakou elektřinu. A i naše obchody by potřebovaly nějakou elektřinu, ovšem to uděláme
trošku fikaněji, takhle. Nebudeme to dávat sem, aby jsme zabírali zbytečně prostor pro další obchody. Také to necháme. Každopádně můžete vidět, že se nám pomalu začíná blížit noc. Tak se opravdu těším, protože ve skutečnosti já jsem ještě v mém gameplay jsem ještě noc neviděl. Viděl jsem pouze videa jiných lidí, kteří měli to té štěstí a dostali tuto verzi také. Povětšinou zahraniční youtubeři. To jsem zapomněl, evidentně to funguje i bez toho. Nevadí. Takže všechno máme, město nám krásně funguje. Stále ještě máme tolik obyvatel, abychom se mohli podívat na všechny ty novinky, které jsou v této verzi, ale každopádně to přijde. Třeba dosáhnout 500 obyvatel aspoň. Tohle nevím, jestli takhle bylo. Že musíme dosáhnout určitého počtu obyvatel, aby jsme mohli se odemknout další věci, ale well, musí to tak být. Hodíme si troječku, trošku tu hru zrychlíme. A uvidíme, jak se nám tady daří. Výborně. Výborně. Všechno je naprosto v pořádku. Městečko se rozrůstá, 251 obyvatel. A začíná pomalečku přicházet noc. Tady to můžete vidět, tohle to sluníčko, nebo co to tady už začíná zacházet, ano. Paráda. Můžete to krásně vidět, lampy se rozsvítily, slunce zapadlo a podívejte na ty světla. Tohle to se mi opravdu neskutečně líbí. O můj bože. Opravdu paráda, tady to vypadá, že jsou, no tady je most dokonce v dálce, který krásně svítí, opravdu, tohle to se musí nechat, tohle je opravdu paráda, neskutečné, to mi strašně líbí, opravdu úžasné, všechno krásně svítí, je to úplně parádní, o můj bože, výborné, a takhle to je v podstatě pro každou herní dobu, pro každý čas, úplná paráda. Takže, můžeme asi postavit opět pár domů. Ne, že úplně asi moc, ale nějaký ten dům sem asi postavit můžeme. Proto bychom se v nějaký sakra nepostavili. Musíme trošku pokračovat s rozvojem našeho města. A já se podívám. Ne, stále vám to ještě nemůžu ukázat, protože nemáme tolik obyvatel, aby se otevřeli další možnosti. Což pravděpodobně teď přijde. Ano, paráda. Takže, máme tady něco nového? Nemáme tady vůbec nic nového. Ovšem, no to asi určitě bylo. Já vám to asi za pomaličku začnu říkat, nějaké ty nové věcičky. Je to taková další věcička, která se mi velmi líbí, tak jsou nové druhy dopravy v této verzi. Máme tady nové druhy dopravy, za prvé, lidé můžou používat kola. Tady můžete vidět, že máme cesty, které podporují kola. Tudíž můžete stavět cesty a lidé začnou jezdit na kolech. Paráda, což v podstatě nebude zatěžovat vůbec dopravu a bude to asi pro lidi i zdraví pravděpodobně. Tudíž to bude naprosto výborná věc. Ovšem, říkal jsem nové druhy dopravy, tudíž nejenom kola, a také můžete začít stavět taxíky, tudíž lidé můžou začít využívat taxislužbu, což pravděpodobně z toho budete mít provizi? Pravděpodobně ano. Netuším, to všechno zjistíme. Tuhle tu hru mám opravdu chvilku, že jsem ani nestačil hrát sám. Takže to je další věc. A další věc, která je opravdu velmi výborná a o kterou jsem se já už snažil osobně nějak trošku udělat minulé ještě verzi bez tohoto DLC, tak bylo udělat nějaký takovej nějakou velkou autobusovou zastávku, kde lidi budou přestupovat. V minulé sérii jsme se takovou dělali s metrem, kde jsme to všechno propojovali, tak nyní tady je velká autobusová zastávka, kam vlastně můžou všechny autobusy přijet a tam lidi mě nemají rádi? Ne, lidi mě mají rádi, hro. Nevadí. Okay. Jo, dobrý, chcete nemocnici, dobře, dostanete nemocnici, proč ne? A tam v podstatě lidi budou moct asi přestoupit na jinou linku. Pravděpodobně, říkám, já to všechno víceméně typuju z toho, co asi to bude pravděpodobně, odhaduju. Že jak říkám, tu hru jsem ještě nehrál. Ještě jsem nehrál toto DLCčko. Takže tak to pravděpodobně bude. Další novinka, která je taková, velmi důležitá, jak jsem říkal, ten turismus, tudíž můžete dělat hromadu budov pro turisty, jako třeba jsou to nějaké lovení ryb nebo něco takového, ovšem to tomu se ještě už nemůže dostat, já si to přesně všechno nepamatuju. Ovšem, každopádně tady tu na věcí, ovšem samozřejmě nejdůležitější asi to je také den a noc, což je naprosto paráda. A celé to město v tomhle DLCčku tak jakože ožije. Což bude naprosto úžasné, opravdu se těším, až v této hře projedeme kousíček dál a až se dostaneme do další fáze. Ovšem, to bude pro tento první díl všechno, já tady ten díl natáčím velmi narychlo, nemám na to úplně moc času, ovšem každopádně příští díl bude mít opět 20 minutek, jak jste zvyklí, takže každopádně já vám všem děkuji, pokud se vám video líbí, dejte určitě like, mě podpoříte a já se loučím a tím se příště, takže zatím.